Dobré odpoledne. Venku je mlha, ošklivo, my jsme z toho unavení. A co teď s tím? Máme tady výbornou věc. Nevím, jestli znáte Mindmaster Extreme. Taková krabička, která obsahuje 14 sáčků, který vás krásně nakopnou. Já vždycky řeknu, jsem unavená, potřebuju si šlehnout extrém. A jak se používá správně, to je docela důležitý. Takže vezmete pytlíček, takhle s ním trošku zatřepete, odtrhnete. Já teda mám takovou vychytávku, protože to je opravdu jemný prášek, tak abych ho nevdechla, tak zadržím dech. Takže nadechnu, zadržím dech a nesypu tam komplet všechno, vždycky tak na chviličku. Pak nebudu dlouho mluvit, protože to fakt jako bude se napění to v puse, ale hlavně vás to okamžitě nakopne. Takže v tomhle počasí doporučuju. Tak ať jsme svěží. Nemůžu mluvit, ale kyselý to je trošku výborný. A musíte to ale sníst celý najednou, protože aby tam byl ten efekt. Během 15-20 minut ucítíte příliv energie, to mi to úplně spouští ty sliny, jak je to kyselý, jak mi to už nekopává, takže rozevřu se vám oči a stihnete toho víc. Výborný.